Tak já jsem rád, že budeme Halloween meeting v Praze v tak krásné aréně, jakou máme. A samozřejmě každý meeting český je pro mě vítaný, protože český publikum je pro mě nejfantastičtější, neboť dovede ocenit hlavně český závodníky. A já už se tam teď těším, jak před nima budu závodit a jak se před nima vždy mnu k výborným výkonům a jak to bude úžasný.